Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to neznamená nic jiného než další díl z nejlepších diváckých replayů týdne od vás za minulý týden. by to znamenalo. Dneska tady budeme mít nádhernou bitvu s padebéčkem, stroj, který jsem doufal, že se tady objeví a objevila se tady moc krásná bitva, tak se na ní hnedka podíváme. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tady ta bitva je od uh, Simona. Uh, Nick vidíte tady, trošku dlouhej Nick, budu mu říkat prostě Simon. Simon, jak vidíte podle statu. I jako tohle, to jsou staty, který by jsem chtěl mít. Simon je opravdu výborný hráč, jak můžeme vidět právě na jeho statech, tak jak uvidíte tady na téhle bitvě, jak perfektně dokázal utilizovat právě všechny vlastnosti PDB. Já tu bitvu rovnou pustím, nebudu to dál protahovat, máme tady námořní hranici, kde se Simon, pardon, Simon docela atypicky rozhodne jet doprava. Já hodně často dělám to, že i se zásobníkama se snažím najet si na ten A Mám ovšem trošku problém, že padebečka je velký. Takže není zas takový problém uh, ho třeba i blindnout. Lidi se za ty roky naučili do toho keře na to du blindovat. A Simonovi tady díky pohyblivosti padebečka koukám, že on teda nevozí engine boost. Vozí, uh, vozí lékárnu. To je, to je zajímavý, to jsem neviděl asi ještě nikde. Uh, Hrá takhle padebečko. On se rozhodl tady agresivně taknout balkon, tady tenhle ten balkon, tady ten vpravo. A udělal rozhodně dobře, protože ta je 7 byla teďka rozjetá, že pojede na ten pravý flank, jsem za nima, ale právě díky tomu, že si ji tady odchytl na zásobník, tak uh, v podstatě mají celý ten pravý flank pro sebe. Třetí ráno z klipu, tady poslal ještě do protože to Progeta ho misnulo a tím pádem hezky krásně první klip, zateknutou jenom jednu ránu. A tohle je přesně to, co vy s PDBčkem chcete dělat, jako chcete hrát. Využít pohyb, ty výborné pohyblivosti padebečka k tomu, abyste se dostali do pozice, dáte klip, zajedete. Využijete pohyblivost, změníte pozici, dáte klip, zajedete. A takhle pořád dokola. A e, si Simon tady utilizuje e, zatím to PDBčko velmi pěkně. Našel si tady ránu do toho STčka, a tady si nechává dvě rány v klipu a doufá, že tady ještě něco píkne, což teda samozřejmě píkne. Je sedmice, píkuje štikou. A tady Simon dává jednu ránu, druhou ránu, je sedmice, misuje. STčko misuje, takže tady trošku, trošku štěstíčko, meno špatnej aim ze strany Enemáků. No a Simon už tady sedí na skoro dvou a půl tisících uh, damage, pořád z té stejné pozice. Tým uh, paradoxně prohrává, uh, koukám, že v obou týmech je fail, fail pletunka. Uh, osmičky v enemy týmu, uh, teda Isuna v našem týmu T32, reálně nevím co je horší na těch desítkách, no ale tady uh, tady proč je to uh, najelo na záda tady dle Simonovi, uh, tak se ten baťák s tím Simonem otočili, protože toto nemělo vůbec dobrý no ale Simon si tady dal třetí klip a má 3400 damage, no a pak koukejte jak ten damage extrémně rychle roste A uh, ten baťák dropl tady na tu IS-7, Simon se s tou IS-7 nebude vůbec zaobírat, ta je použitá, ta má 200 HPček, na zádech má full HP Chieftaina, což je farma. Takže Simon dává dvě rány, dostává je i je, je jednu od čífa. a tady je teda hodně agresivní. Tady uh, si dojel pro ránu, ačkoliv, uh, ok, teď jsem čekal, že dostane, nedostane, ten Chieftain nechce se mi věřit, že neměl nabito, takže... Nebo možná neměl nabito, možná tu ránu nějak špatně aimnul, nebo nestihl vyskytlit, nebo se netrefil na fire button, to se mně třeba děje, prostě pořád. No ale díky tomu, tak Simon už tady má nabitej další klip. Naštěstí, a tohle byl hodně důležitý bounce, chief bounce nul. A Simon si teda tady dopíná to chief týna. za tři, uh, Za tři minuty má 5700 damage na, nebo tu čtyři zásobníky, čtyři nebo pět zásobníků, nebo tak nějak. Zatím... Ultra clean hra, traduje HPčka, což se zásobníkama uh, určitě můžete dělat, je to v podstatě str správná strategie. Vy tradujete svoje HPčka za to, že do vás enemák dá jednu a vy do něj celý zásobník. V ideálním případě tu ránu netejknete, hrajete tak, abyste prostě jenom dávali damage, co, ale to se ne vždycky povede. Takže uh, to tradování HPček je určitě správná věc a díky tomu Simon, ačkoliv teďka má už jenom 480 HPček, takhle díky tomu má 6800 damage za extrémně krátkou dobu. A objevil se tady Joch, který vypadá, že tak nějak moc úplně neví, co dělá. Simon tady dává dvě rány. A tady přijde krásný snipe, krásný snipe kopulky, nebo nestíne zareagovat, vykřičník za 500 a už touhletou dobou má Simon přes 8100 damage. Což je už opravdu huge číslo, no a tady vidíme, tady vidíme, Tohle to teda už jako, já to nedělám z toho důvodu, že mám permanentně vyplejčet. Nemám to upřímně moc rád, tady to jako prošení vonechání kilo nebo damage, ale fair enough, ono to nemá ve výsledku, jako na výsledek tý bitvy vůbec žádný uh, dopad. Si myslím, i když ta T32 mu to potvrdila, uh, whatever. Každopádně, si, Simon stíhá dobít a stíhá se tady dopnout ještě tou poslední ranou toho devítkovýho Joha bez kamufláže, který hrál. V podstatě nehrál. Nádherná hra, 19 base expu, 8535 damage, 7000 asist a opravdu nádherná hra s PDBčkem. Eee, možná některý z vás ví, možná některý z vás spíš neví, že PDBčko bývala moje nejoblíbenější desítka. Jsem že to je to moje nejhranější desítka. Jsem velmi zvědavý na patch 9.1, který PDBčko. Jako od základu překope. Uh, vy, co nevíte, o čem teď mluvím, tak vám doporučuji se podívat na video změn z PC 9.1. Pokud na to nezapomenu, tak tamhle někde vpravo nahoře vám vyjede karta. Ale ve se to řeknu, PDBčko dostane čtvrtý uh, klip. Uh, čtvrtý náboj do zásobníku, znamená budete mít čtyři rány, trošku sníženou alfu na 380, takže budete mít, ne 12 barst na tři rány, ale budete mít nějakých 1520 nebo 1560, teďka Pajvoko uh, na ty čtyři rány. A uh, bude se trošku nerfovat nebo zhoršovat uh, armor toho tanku, pancíř a chování děla. Jsem hodně zvědavý a jsem docela dost skeptický, co tyhle ty změny s padevěčkem udělají. Dojist v některých situacích to bude lepší, budete lepší damage dealer, schopnější, ale spíš se trošku bojím, že to bude nerv a hlavně bude tomu chování dělu. Děla, protože to 5 už takhle má o sobě neúplně nejlepší chování děla. A chování děla, přesnost a celkově schopnost trefovat je u zásobníku to nejdůležitější. Vy když se zásobníkem netrefujete a nedáváte damage, tak vlastně playtváte s tím jediným potenciálem toho zásobníku. A to je dát hodně damage za krátký čas. <kly> Takže... Pokud se bude stávat, že s tím PDBčkem sice budete mít čtyři rány v klipu, ale bude se vám pravidelně stávat, že jednu, dvě netrefíte kvůli tomu nerfu gun Handlingu. tak se bojím, že to bude docela zabitý. Ale uh, furt to nechci úplně odsuzovat. Uh, celkově se ten gameplay PDBčka změní a třeba potom Simon tady bude schopný se se čtvrtou ranu v klipu jednou třeba desetk. Opravdu krásná hra. Já Simonovi moc krát děkuji za zaslání za tady té bitvy. Uh, už můžete si pamatovat, uh, není to první video z hashtag NDRT, uh, který, který uh, zahrál. Je to velký gamer každý týden. Fakt, fakt vám říkám, každý týden posílá na Discord 7-8 tisícový bitvy. A tady to padebečko bylo opravdu moje oblíbená bitva za minulý týden. Napište mi dolů do komentářů, jak se vám líbila tady ta bitva, co si myslíte třeba o PDB. a kdybyste i vy měli nějaký opravdu nádherný replay, který byste mi chtěli poslat a doufat, že se objeví v příští pondělí v hashtag NDRT, tak tak určitě učiňte na Discordu, odkaz v popisu, buď, buď mě do PMka na Discordu, pošlete mi soubor, a k tomu pár slov, co se v té bitvě děje, ať mám úplně jasno a nebo to ještě zjednodušte, jo, joiněte můj komunitní Xero server a tam do roomky replay pošlete soubor s tou hrou a tam je kompletní tabulka, tam se mi to bude nejlíp vybírat. Takže tak, já vám moc krát děkuji, že jste koukali tady tohleto video, a ještě jednou moc krát Simonovi děkuji za content. No, my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.